Dámy a pánové, naším dalším hostem je Libuše Konopová. Paní Libuše Konopová, původně absolventka filozofické fakulty, že jo? Je to tak, ano. Pracovala jste jako učitelka? Ano. Ale dneska se věnujete hlavně psaní? Ano. A to v oboru? Erotiky a postpornografie. Nového erotiky žádru. A postpornografie. Ano, ano. Já jsem si, pane Kraus, dovolila vám přinést takový malý úplateček. To jste velmi laskavá. Sex nejen pro ženy. Ano. Jedná to se znamená i pro? I pro muže. Takhle, ano. Tak. Čili velmi, děkuju za věnování, čili velmi liberální pojetí, pane Kalousku, i pro muže. A mám pro vás taky dárek. A tady koukám, už ty kapitoly jsou zajímavý, prosím vás pěkně. Tradiční pojetí versus nová vlna. Ano. Tradiční pojetí, to je ten mainstream, nechválně známý. Určitě jste viděl nějaký snímek. Jinak se tomu říká také ucpávání všech otvorů a tak podobně. Brakové, jaksi umělecké výtvory. Víte, co já si neřív napiju? Možná, já taky nějaký vy taky, rysu. Počkejte, to není vaše, já vám naleju. Tohle tady je mainstreamu, vám dám tady nové. Ale to jste začala tak zhurta, že jsem se úplně vykolejil. Říkala mainstream je, jak se projevuje teda? Hlavní proud tady, je, ano. No, tak to, jak se to říká. To jak pro muže, protože ano. Tak, vám já se bojím, abych nebyl taky tam nějak. Já si myslím, že byste nebyli, jak vás tak ne, ale pardon, a nová vlna se projevuje? Nová vlna se projevuje v tom, že to je jiná kvalita. To znamená proč feministické, se? ano. To je porno dělané ženami, respektive, ať už teda tomu budeme říkat erotika nebo porno, ta hranice je někdy velmi úzká. Ano, to. Ale. Nová vlna. To, že ano, má to i nová vlna, která má úplně jiný obsah, protože ženy už se nemohly dívat na ty nemožné scénáře. Na tyhle blbosti. A to příšernou, ano. Já tomu říkám, jak si pozvracený chodník. Aha. A přišli kdyby s novou tak, pěšinkou. A přišli na to, že teď konečně chtějí, aby to bylo o nich. Protože už mají dost těch všech. Dost všech těch, si, těch, aha, jo, těch blbostí prostitutek tom, a těch sluštiček a těch jaksi uspokojovatelek toho silného mača muže. To dělá tak. No a počkejte, tady ta knížka Sex nejen pro ženy, to znamená, to je i pro mě knížka. Určitě. Tady je třeba erotika pro ženy, sňatek vášně s luxusem. Mm-hmm. Jenom není tak stručně. To už zní nádherně, že? Ne, no právě se vůbec, já jsem nezvyčet s luxem, tak. Ale pak jsem no, tak si říkal, proti gustu žádný. Ne, ale sňatek vášně s luxusem, no tak jenom nastínit zhruba, o co běží. Ženy mají vyšší, bylo zjištěno, že ženy mají daleko vyšší nároky na estetiku. A proto ten luxus. No dobře, ale já nevím, co je ten luxus. Například prostředí, povlečení. No tak to je jasný. Jo, dobrý, už vím. Prádlo. Ne, to je jasný. Žádný hadry jenom na podlahu. Je. Ne. Dobrý. Přijdu domů, mám aktivní ženu z nový vlny. No. Jak to poznám? Vejdu a tam swinguje nebo Může být. A nebo třeba ale taky řekne, no hele miláčku, dneska ale rozhodně teda nemám chuť. A tak je to pořád pornografie? Ano. Jsou tam nahý ty lidi? Jsou tam, ano, ale není to tam právě ta explicita, ta. A jak to tam je, teda, když to je porno, je to, na druhou stranu tam něco by musí, jinak by to nebylo porno. Je to o příběhu samozřejmě. Něco tam je, ale více či méně, někde tohle no, skutečně. No asi více je porno, ne, než méně. By to bylo méně, je tak to, už je toho tam o hodně méně, než to bývalo, ale zase víc, než je normálně. Jako. A než, ale ano, tak. No a tak je tam toho dost, jinak by to lidi tak nezajímalo to, no, pochopitelně. Asi. Jo. Ale je to v krásném balení. Kdybych měla porovnat tak mainstream s tou novou vlnou, tak bych řekla, třeba přirovnat to k obchodům, tak ten mainstream je něco jako řeznictví a tahle nová vlna je jako parfumerie. Tak. No, teď máme ten klíčový problém, že když chci kýtu, tak nepůjdu do parfumerie.
Ano, nebo fast food a luxusní restaurace. No ne, ale tak do parfumerie půjdu jenom se navonět. Můžete si i hot dog třeba koupit někde za 15 korun. No já vím, ale parfumerie je úplně jiný obor, než, že jo, tam může být. No dobře, a prosím vás, poznal bych vůbec, že to je pornografie, jak to popisujete, tuhle tu parfumerii, kdybyste všema viděl, srdečníma pocitama. Ano, no, kdybyste viděl. Pak někdo řekl, to bylo porno, hlupáku. Rozhodně ne podle obalu. No ne. Obaly těchto DVD jsou velice, velice recentní. Ne, ale vevnitř jsem doufám, že si koupím porno, tak snad tam bude porno. Tak když se dohodete koupit, tak najdete ho tam. Ano. Je tam. Ale pravda je, že tady se dělí i ty směry toho hýrt porna, nebo tedy porna pro ženy, feministického porna, ono to má, ta škála je širší. Ano. To bychom tady mohli mluvit hodiny. Ne, to nemáme dneska tolik času, to až příště, ano. A takže ta míra explicity, říkejme tomu tak odborně, tedy toho jaksi samotného aktu, no. je tedy rozdílná. Je rozdílná. Třeba u Petry Joy, to je Němka, která žije v Londýně, mm-hmm. v Anglii, tak ta ho tam má, řekla bych, relativně málo. Pardon. Rozuměl jsem vám dobře? Ale má ho tam. Takže. A o čem mluvíme? Mluvíme o postpornu. Ale ona ale tam má porno? Ano. Ale chvíli trvá. Tak, protože moje zkušenost je, zhruba rok provozuji internetový obchod s tímto druhem umělecky či jinak zaměřeného, hodnotného, jaksi žánru. No tak to jasně, že to je hodnotný. Tak. A můžu vám říct, že má klientela se rekrutuje z 50% z mužského pohlaví. No to je jasný. Muži objevili, že to je úplně někdo jinde. Přijdu domů, mám aktivní ženu z nový vlny. Jak to poznám? Vejdu a tam swinguje nebo... Může být, anebo třeba ale taky řekne, no hele miláčku, dneska ale rozhodně teda nemám chuť. No řekne ve dveří. Přijdu domů a řekne nazda, dneska rozhodně nemám chuť. Tak to uděláme tak. Budeme na večeři, protože já mám za sebou fakticky náročný den, tak budeme na večeři, pak si dáme třeba lahvinku, koupíme lahvinku šampáně a pak uvidíme. Tak, ale nebude to, myslím si, že takový přístup je rozhodně zdravější. Než ne, to je dobrý tohle, ale nepřijde mi to jako nějaká velká nová vlna teda. Aha, dáme si lahvinku a pak uvidíme jako poměrně jako klasický mainstream, ale jak to je, když přijdu domů a mám tam typickou vůdčí představitelku nový vlny? Nový vlny v prožívání, nebo nový, mluvíme teď o čem, abychom se... O sexu. No. Jste z toho vypadla? Já jsem z toho nevypadla. Já jsem se domnívala, že tady budeme mluvit o filmech, a ne o sexu. A ty filmy jsou o sexu, ne? No, jsou, a přinesla jste mi knížku ano? Sex nejen pro ženy. Ano. A já jako muž, pro kterého by taky měl být sex. Uh-huh. No tak předpokládám, že ano. Ale, předpokládáte, že ano? To jste hodná. Takže... Já se vás ptám, kdybych měl partnerku, která by byla aktivním představitelkou a stoupencem nový vlny, jak se to pozná? A vy jste mi řekla, že přijdu domů a nám řekla, počkej, já myslím, že šampaňské pak uvidím. No víte, ale právě já jsem k tomu chtěla přejít od těch filmů, protože ty právě... Ne, filmy ne, mě zajímá realita. Dejme tomu, že mám doma takovou aktivní představitelku nový vlny, jak se to pozná? Že vás bude asi stimulovat, řekne vám. No ale jak mě bude stimulovat? Přijdu domů, proto jsem říkal, má cylindr, hůlku a tančí, nebo? No tak bude vycházet jaksi ze svých pocitů. To znamená, ona že on se vám nebude přizpůsobovat jako... Nebude se mi přizpůsobovat. Ne. Čili ona mě bude stimulovat podle sebe a buď zaberu, nebo ne. Může být. Ale na co teda tahle ta samohrajka tam toho chlapa má? Vody proč mohou být někde v ženských domovech a tam... Holky! Ale to není o tom. Tady oba se musí vyladit na stejnou frekvenci. No ale ona neladila, ona... A jak má ladit? Jsem se vás ptal, jak to vyladí, a vy jste říkala, co vám vykápe do šuplete? Když vy přijdete domů s tímhle výrazem... Ne, už jsme doma!
otevřete jsme ty doma. Dveře a smráká se, hele. Tak. Zatím jsme došli k tomu, že nová vlna mě nepotřebuje. Takže jsem vůl, že jsem doma. Libuše Konopová. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Když přijde muž s vaším výrazem domů a chce od ženy, aby ho oblažovala.